prosinci 1993, tedy půl roku před jeho premiérou. Ježíše jsem do češtiny překládal 2 měsíce, protože více času jsem na to neměl. Od té doby jsem tento rekord nepřekonal, protože normálně mi trvá práce na muzikálu 4 až 6 měsíců. Ty právě píšu, protože při každém nastudování si většinou pan režisér vymýšlí, co bych chtěl trošku jinak udělat. Hledá v tom originálním libretu něco nového, co tam ještě předtím nebylo. Někdy tam hledá i věci, které tam nejsou, ale v tomto případě máme zcela jednu novou písničku, která ještě v žádném českém nastudování Ježíše nebyla. Ježišmarja, v žádném případě, jeviště, já se tam cítím dobře, akorát při děkovačce při premiéře, ale jinak to nechávám profesionálům. Já se většinou těším na každou premiéru, ale posledně obzvlášť, protože všechny, které, na kterých jsem se tady podílel, tak byly velmi vydařené a Ježíš je velká výzva a je to hlavně nové nastudování s úplně novou generací zpěváků, respektive herců Ježíšovi, takže už se těším velmi. Asi Král Herodes. Že nemohu říct, že bych měl jednu konkrétní písničku nejraději. Mám zkrátka rád Ježíše a řekl bych, že to je asi můj nejoblíbenější muzikál vůbec. To jsou vynálezy techniky. Gramofon na kliku, to byla věc, ale tohle z toho. A s tím chodí všichni po Praze a fotografují si Prašnou bránu a v Ostravě kostel a pak s ním půjdu do divadla.